Já si myslím, že se nezvládneme domluvit. Vicky došla trpělivost. Musíme spolu vyjít, protože jinak by tím trpěl jenom Péťa. A Charlie získá důkaz. Já si myslím, že by sám měl něco vysvětlit. Lepší bude, když vám rovnou něco dám. Zoo, premiéra v úterý večer na Primě a už nyní na Prima+.